Existují chování, která způsobují, že se Duch Svatý stáhne ze života člověka. A většina křesťanů je praktikuje denně. Ne proto, že by nenáviděli Boha, ale proto, že je nikdo nevaroval. Nejnebezpečnější na tom je, že můžete být navenek zbožní, zatímco uvnitř ducha zarmucujete. Chování číslo 1. Neustálé ignorování usvědčení. Zpočátku vás Duch Svatý varuje jemně. Malé usvědčení. Pocit, že něco není v pořádku. Možná je to způsob, jakým mluvíte s lidmi, obsah, který konzumujete, tajný hřích, který neustále omlouváte. Ale čím více ignorujete jeho hlas, tím tišším se stává a to je to nebezpečné. Většina lidí si myslí, že Duch Svatý odchází náhle. Obvykle to začíná opakovanou neposlušností. Bible v listu Efeským říká: nezarmucujte svatého Ducha Božího. Všimněte si toho slova zarmucovat. Duch Svatý není jen síla, je to přítomnost, vztah. A vztahy trpí, když je někdo neustále ignorován. Vzpomeňte si na Samsona. Neustále si zahrával s pokušením, znovu a znovu. Až se jednoho dne Boží přítomnost od ní vzdálila a on si to ani neuvědomil. To je možná jeden z nejděsivějších veršů v celé Bibli. Nevěděl, že Hospodin od něj odstoupil. Někteří křesťané právě teď žijí přesně takto. Stále zpívají chvály, stále sdílejí biblické verše, ale neustále umlčují usvědčení, dokud jejich srdce duchovně neotupí. A děsivé na tom je, že otupělost nepřichází najednou. Děje se to kompromis za kompromisem. Chování číslo 2. Normalizace hříchu, protože to dělají všichni ostatní. Jedním z nejrychlejších způsobů, jak odehnat Ducha Svatého, je brát hřích, jako by o nic nešlo. Tato generace se naučila smát věcem, které dříve přinášely usvědčení. Lidé nazývají temnotu svobodou. Kompromis nazývají upřímností. A standardy pomalu mizí. To, co dříve trápilo vašeho ducha, vás nyní baví. Tak začíná duchovní úpadek. Nepřítel málokdy zničí někoho okamžitě. Postupně je znecitlivuje. Malý kompromis tady, malé ospravedlnění tam, až nakonec hřích už nepůsobí nebezpečně. Bible předtím varuje znovu a znovu. Král Saul nestratil Boží přízeň za jediný den. Začalo to tím, že částečně poslechl Boha a zároveň přesvědčoval sám sebe, že to stačí. Navenek stále vypadal jako král, ale uvnitř rostla vzpoura. A mnoho křesťanů dnes dělá to samé. Vědí, že určité zvyky je oddělují od Boha, ale místo pokání se srovnávají s ostatními lidmi. Alespoň nejsem tak špatný jako oni. Každý s tím bojuje. Bůh to pochopí. Ano, Bůh je milosrdný. Ale milosrdenství nikdy nebylo povolením zůstat pohodlně v hříchu. Duch Svatý usvědčuje, aby vás chránil, ne aby vás ovládal. Protože každý hřích, který znormalizujete, nakonec znormalizuje vzdálenost od Boha. A ta děsivá část je, že se člověk může stát tak duchovně otupělým, že přestane cítit usvědčení úplně. Chování číslo 3. Neustálé rozptylování, které přehlušuje Boží hlas. Většina křesťanů neutíká od Boha úmyslně. Jsou jen příliš rozptýleni na to, aby ho ještě slyšeli. Hluk všude kolem, nekonečné scrollování, neustálá zábava, neustálá konzumace. Ale málo kdy sedí v klidu dostatečně dlouho na to, aby se modlili. A kousek po kousku je hlas Ducha Svatého pohřben pod hlukem světa. Proto nepřítel miluje rozptylování.
protože rozptýleného křesťana je snazší oslabit. Všimněte si něčeho na Ježíši. V celé Bibli se neustále stahoval od davu, aby se modlil. Proč? Protože intimita s Bohem vyžaduje klid. Ale dnes mohou mnozí lidé strávit 5 hodin na svém telefonu a přesto mají problém strávit 5 minut s Bohem. A děsivé je, že rozptylování nevypadá vždy hříšně. Některá jsou sama o sobě neškodná. Ale když pohltí vaši pozornost, váš hlad po Bohu začne slábnout. Přestanete se pravidelně modlit. Uctívání připadá suché. Čtení písma se zdá jako povinnost. Ne proto, že by se Bůh vzdálil, ale proto, že se vaše zaměření pomalu přesunulo. Duch svatý mluví nejjasněji k srdcím, která mu dělají místo. Ale pokud je vaše mysl neustále plná hluku, srovnávání, stresu, chtíče, zábavy a chaosu, nakonec duchovní citlivost začne mizet. A mnoho křesťanů si neuvědomí, že se to děje, dokud se najednou necítí uvnitř prázdní. Chování číslo 4. Držení se neodpuštění a hořkosti. Jednou z nejnebezpečnějších věcí, kterou může křesťan nést, je skrytá hořkost. Protože hořkost neotráví jen vztahy, otráví srdce. Někteří lidé se modlí, chválí a chodí každý týden do církve, zatímco v hloubi duše tajně chovají hněv, zášť, žárlivost nebo urážku. A časem tato temnota začne ovlivňovat jejich ducha. Duch svatý nemůže plně jednat v srdci, které neustále živí nenávist. Proto Bible opakovaně varuje před neodpuštěním. Ne proto, že by Bůh ignoroval spravedlnost, ale proto, že neodpuštění vás pomalu zatvrzuje zevnitř ven. Vzpomeňte si na Kaina. Ještě než zabil Ábela, v jeho srdci už rostla hořkost. Bůh ho dokonce varoval, že hřích číhá u dveří. Ale on nechal hněv, aby převzal kontrolu a následovala zkáza. Tento stejný vzorec se odehrává dodnes. Mnoho křesťanů neodpadne kvůli jednomu obrovskému hříchu. Pomalu chladnou kvůli urážce, zradě, ze které se nikdy neuzdravili, omluvě, kterou nikdy nedostali, ráně, kterou si neustále přehrávají v mysli, a nakonec se jejich bolest stane modlou. Děsivá část na hořkosti je, že se může zdát oprávněná. Můžete mít všechny důvody být zraněni, ale když hořkost zapustí kořeny, začne vás měnit. Váš soucit slábne, váš pokoj mizí, vaše duchovní citlivost se oslabuje. A čím déle neodpuštění zůstává v srdci, tím těžší je jasně slyšet Boha. Protože Duch svatý přináší pokoj, pokoru a jemnost, ne nenávist, která tiše roste v tajnosti. Chování číslo 5. Život dvojího života. Toto může být to nejnebezpečnější chování ze všech. Předstírat, že jste blízko Bohu, zatímco tajně žijete v kompromisu. Protože to, co je skryté, vás nakonec začne vnitřně zabíjet. Mnoho křesťanů ví, jak na veřejnosti vypadat duchovně. Znají chvály, znají biblické verše, přesně vědí, co říkat mezi ostatními věřícími. Ale za zavřenými dveřmi je to jiný příběh. Tajné závislosti, tajný chtíč, tajná pýcha, tajné zvyky, o kterých nikdo neví. A čím déle člověk žije takto rozděleně, tím více se odpojuje od Ducha svatého. Proč? Protože Bůh nechce jen vnější představení, chce pravdu vnitru. Jednou z nejděsivějších věcí v písmu je, že Jidáš chodil s Ježíšem fyzicky a přesto se jeho srdce po celou dobu vzdalovalo. To znamená, že je možné být neustále obklopen duchovními věcmi a přitom se tajně stávat duchovně prázdným.
A mnoho lidí si neuvědomuje, že pomalu ztrácí citlivost na Boha, protože navenek život stále vypadá normálně. To je ten klam. Dvojí život zatvrzuje svědomí. Poprvé je usvědčení silné, ale po opakovaném kompromisu se srdce začne přizpůsobovat hříchu. Až nakonec člověk už necítí zlomenost nad věcmi, které ho dříve usvědčovaly. Tehdy se duchovní nebezpečí stává vážným, protože Duch Svatý usvědčuje lidi, které miluje. A pokud je usvědčení neustále ignorováno, srdce může pomalu ochladnout. Ale tady je dobrá zpráva. Bez ohledu na to, jak daleko někdo zabloudil, Bůh stále volá lidi zpět. Ve chvíli, kdy člověk činí skutečné pokání, otevře své srdce a přestane se skrývat, může začít obnova. Protože Bůh nehledá dokonalé lidi, hledá odevzdaná srdce. Takže tady je ta skutečná otázka. Usvědčoval tě v poslední době Duch Svatý z něčeho a ty si to ignoroval? Ne zítra, ne někdy. Právě teď. Protože čím déle člověk odkládá usvědčení, tím snazší je žít bez něj. A to je ta děsivá část. Dobrá zpráva je tato. Pokud stále cítíš usvědčení, Bůh tě stále volá blíž. Ta tíha, kterou cítíš, to nepohodlí, to tahání ve tvém duchu, to není odmítnutí, to je milosrdenství. Nedovol, aby dočasné zvyky vytvořily trvalou vzdálenost od Boha. Udělej si dnes večer chvilku, vypni ten hluk, upřímně se pomodli. Požádej Boha, aby odhalil cokoliv ve tvém životě, co zarmucuje jeho ducha. Protože jeden skutečný okamžik s Bohem může změnit úplně všechno. Napiš do komentářů Duch Svatý, pokud se rozhoduješ znovu přiblížit k Bohu. A odebírej pro další videa, která posílí tvou cestu s Bohem, než tato generace úplně ztratí svůj hlad po něm.